Přátelé, naším dalším dnešním hostem je herec Miroslav Hanuš. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se jako doma. Ano, já už jsem tu jednou byl. Protože vy už jste tedy byl. Miroslav Hanuš tady jaksi zažil opravdu nevšední zážitek. Řekněte divákům, co jste tady zažil. Teda vyprávě, ale tím, že se to svazuje s tímhle pořadem, no právě, to řekněte to. Totiž já vůbec neholduju sportu. Jo? Já neznám žádný sportovce. Žádný sportovce neznám. A v tom pořadu vystupovala tehdy Petra Kvitová. Já dneska už vím, že to je tenis. Dneska. No. A Lenka Dusilová, která byla velmi introvertní a chodila kojit, protože tu měla někde dítě. Takže tady je taková šatna na vrchu, tam jsme byli izolováni a tam já jsem uvíznul s tou slečnou Kvitovou a absolutně jsem nevěděl, kdo to je. A tohle dělal můj kamarád Honza Borna, režisér, který už nežije, který byl na vozejku s roztroušenou sklerózou. Já jsem mu to vyprávěl druhý den. Ano. A on, protože hodně sledoval televizi, tak znal Petru Kvitovou. A on úplně mlátil rukama do toho vozejku. A volal, to není možný, děkuju Bohu, že jsem se dožil této chvíle. Každej na světě zná Petru Kvitovou. Každej. A tebe s ní zavřou do místnosti. A my jsme seděli v té místnosti a tam byla ta jako krásná blondýna, ty byla taková lehce nervózní, to je asi je dobrá v tom tenise, já nevím. Je, to vám můžu říct. Jo, ale byla trošku nervózní. Byla. Nervózní. I z vás možná. Protože totiž to vám teďka už můžu říct, ona vás taky neznala, chápete to? To ona mě řekla potom. No to já jsem pochopil. No jo. Já jsem to pochopil. A teď jsem prostě pod tíhou té situace, že muž je povinen jakoby nějak konverzovat, uzavřen v té místnosti, izolován. Protože Dusilová kojila. Ano. Tak jsem se přestal, říkám, já jsem Mirek Hanuš, ona se přestala, říká, já jsem Petra Kvitová. A teď jsme nevěděli nic. No, nic. Ona mě evidentně v životě neviděla. A tak nějak jsem to někdy slyšel, ale nic mi to nedalo, jak říkala moje babička. Nic mi to nedalo. No a teď jsme tam tak viseli v té šatně. A jsem si říkal, musím já, jako muž, s tím musím pohnout. A říkal jsem, s čím tady ta holka může být? V oči a tohle, že jo, krásná a mlčenlivá. A teď já jsem si všimnul, že ona sebou táhne takový talíř. Tepanej. Já jsem zpozoroval ten talíř. Ano. Říkal jsem, toho se chytnu. A říkal jsem, koukám, máte s sebou nějaký nádobí. To kdybych věděl, tak jsem si jaký něco vzal. Vůbec se to jako nechytlo. Absolutně se neusmála. Spíš tak jako ještě skamenila. Teď já jsem to pozoroval a došel jsem, co tady může dělat, jo? Proč tady je? A došel jsem k závěru, že někdy jsem chodil jako známý osobnosti a někdy právě neznámý osobnosti, jako ona. Ano. Který mají nějaký zvláštní zaměstnání. Ano. A to je právě ta disproporce, proč ta blondýna je sem pozvaná. A tak jsem začal sondovat ten talíř a říkám, to je vaše? A říká, no to je moje. A říkám si, to jste sama vytvořila? Protože já jsem v nějakým pohnutí mysli došel k závěru, že ta krásná blondýna je kovotepec. No a
Že to je právě ta zajímavost, že to jediná blondětá kovotepkyně třeba v republice. A to já jsem to ještě předtím zkoumal. Kdybyste to viděli, to je zrádná věc. Já myslel, že na tom bude něco napsáno. Ne, tam jsou nějaký nahatý ženský na tom, nebo co. A říkal, to jsem vyhrála. Potom, ale mě nenapadlo, že to vyhrála v nějakém sportu. Já myslel, že to vyhrála v tom kovotepáku. A pak už nás volali, takže my jsme to neuzavřeli a úplně jste mě dorazil vy. Jo, protože ona šla přede mnou a pan Karel prohlásil, tak vítám tady Petru Kvitovou, kterou samozřejmě nemusím nikomu představovat. Tak to já jsem vás poprosil, protože si myslím, že to je mimořádný zážitek. To tady nikdo neměl, takovýhle zážitek. Že by ano, ano. Seděl. Já jsem se taky pečlivě seznámil s pány. Svým způsobem je taky trošku nedostatek, bych řekl, v úvozovkách, že ona vás nepoznala, protože to už jste měl natočeno minimálně, ten krimiseriál, jak se to jmenuje? První oddělení jsem měl natočeno. No první oddělení jste měl natočeno. Ale ona žije někde v zahraničí, ne? Ona je furt pryč, to je pravda. No, tam to nebylo.